Krásné páteční dopoledne od mikrofonu radiožurnálu Sport vám přeje Katka Rojmanová. Na svého dnešního hosta jsem se moc těšila. Nedávno odešla do sportovního důchodu, 20 let se pohybovala na profesionálním tenisovém okruhu WTA, zvítězila ve Wimbledonu ve čtyřře, ve které byla i světovou jedničkou. Má bronz olympiády v Riu, zahrála se i semifinále singlu na Grand Slamu. V neposlední řadě je maminkou syna Vincenta a další potomek je na cestě Barbara Strýcová. Baro ahoj. Ahoj, ahoj. Moc díky, že jsi přišla. Hele, mě by zajímalo teď krátce po konci kariéry. Ty jsi definitivně končila na podzim. Jestli už si třeba historii, tou tenisovou historii, myslím i co se týká výsledků, v něčem byla schopná vyhodnotit, jestli už si to poskládala a řekla si, co bylo to nejvíc, co si dokázala. Uh, myslím si, že už jo a uh, já už mám teda úplně jako by uzavřený tu svoji kariéru, že už se jako k tomu úplně nevracím. Někdy se jako zaspomínám na ty momenty i dobrý a i špatný, ale pro mě asi byly tam takové jako body, kdy jsem třeba vyhrála svůj první WT turnaj. To bylo pro mě hrozně důležité. to bylo v roce 2011 v Quebecu v Kanadě. Tak to byl jako jeden velký moment, že vlastně jako na to mám a můžu jako hrát s těma holkama. A pak samozřejmě... Uh tak ta, jak jsem byla konstantní v té mý kariéře, to bylo taky pro mě jako důležitý, že jsem držela tu formu a nějaký úplně velikánský propady jsem neměla možná na začátku té kariéry, to by, a to asi jo, protože když jsem jakoby z juniorek vkročila do toho ženského tenisu, tak tam ten propad byl obrovský, ale pak jsem to tak nějakým způsobem držela od toho 24. roku, takže to, ale samozřejmě pak olympiáda, Fed Cupy, Wimbledon pro mě nejdůležitější turnaj, na kterým jsem uspěla a vždycky jsem strašně chtěla uspět a na to jsem strašně dlouho čekala a, a přišlo to. Já už jsem si myslela, že už to nepřijde, protože to přišlo až v nějakém 33. roce mýho věku, takže uh, jsem strašně ráda, že jsem tam uspěla tak, jak jsem chtěla. Ty jsi to zmínila, ty jsi vlastně hrála Grand Slamy a vyhrála si je už jako juniorka. Mm -hmm. Dokázala jsi tenkrát představit, co tě čeká za ty roky, které přijdou? Dokázala jsi to už jako juniorka ohodnotit ten tenisový život, který v tvém podání byl strašně dlouhý, velmi úspěšný, ale co všechno zažiješ? To jsem se nedokázala představit, ale spousta lidí kolem mě si to dokazovala představit a, a, spousta lidí i na mě nějakým způsobem jako i vyvíjela tlak, nemyslím jako rodina ale jako agenti kolem nás a tak. A uh, jsem se stala světou jedničkou juniorskou a takže tam ta uh, vlastně budoucnost byla pro mě trošičku i jako nalajnovaná, ale byla výhoda v tom, že já jsem to vlastně jako hrozně chtěla. Já jsem chtěla uspět, já jsem uh, chtěla hrát na těch Grand a, a být prostě dobrá a dostat se do té stovky a dostat se do té padesátky. A když jsem v padesátce, tak dostat se do té třicítky. Takže uh, i když tam ten tlak byl od těch lidí kolem, tak já sama jsem to strašně chtěla a jsem člověk, který jako i ten tlak na sebe dává. Takže uh, ta budoucnost asi byla jasná, že budu hrát tenis, ale že to vyjde takhle, uh, to asi úplně ne. No. A to, že se to nakonec povedlo, byla, byl výsledek. Té tvrdé práce, to, že jsi to strašně chtěla, nebo to bylo víc o tvém talentu, nebo o štěstí. Co si myslíš, že byl ten rozhodující moment toho, že se to nakonec povedlo takhle krásně? Jako talent je hezká věc a myslím si, že i nějaký jsem jako měla na ten sport, nebo takovou chytrost jako na tom kurtě, ale já jsem člověk, který je jako zarputilej a hodně jako maká, ráda trénuju, ale taky vím, že bez toho tréninku to prostě nejde. Uh, ty, ty objemy, takovou tu, tu tre, bolest, která prostě v těch tréninkách je, já prostě měla ráda. A to si myslím, že je strašně důležitý a hrozně dlouho pak z toho v té sezóně jsem čerpala. Takže uh, si myslím, že víc než ten talent, je důležitý to, aby ten člověk jakoby nepadal na mysli a, a vlastně věřil v to, co dělá, a věřil, že to jakoby dělá dobře a mít lidi kolem sebe dobrý, no, aby mu radil dobře. Říkala si, říkala že už jsi to v sobě uzavřela. Odešla jsi vyrovnaná a spokojená. <tějí> to je dobrá otázka. Um, no jako, když jsem to ukončila na US Open, tak jsem tam měla jakoby momenty, že říkám si, ty já na to pořád jako jsem měla a vlastně není to škoda, ale to bylo jako trvalo to pár dní, možná mi toho bylo jako možná i líto, že odcházím vlastně z toho tenisového světa zase, ale pak jsem přijela domů a viděla jsem vlastně, co, co to všechno obnáší, jak to bylo náročný těch pár měsíců a uh, představa, že bych tohle dělala třeba další dva, tři roky, tak to bylo pro mě jako nepředstavitelné a hned vlastně jsem měla takovou jako v hlavě, ne, to je vlastně jako vůbec nechci. Takže já jsem za tu svoji kariéru vděčná a jako spokojená. Baro, já se chci zastavit u tvého návratu k tenisu po narození syna Vincenta. Ty jsi už tou dobou nepotřebovala nikomu nic dokazovat. Ty už si ve sportu v tenisu toho dokázala strašně moc. Co bylo tou nej Nejdůležitější nebo nejzásadnější motivací se ještě jednou vrátit? Uh, no, tak nejdůležitější to bylo si ukončit to právě jako sama v sobě, že se dokážu znova připravit, dokážu se jako dostat do té formy. A já jsem končila za COVIDu, toho největšího, a uh, tím, že jsem byla těhotná, takže to vlastně rozhodly dvě věci za mě. A já jsem si to chtěla jako by ukončit já sama pro sebe, takže to bylo pro mě důležitý pro můj tenis i sama pro sebe, protože jsem chtěla zažít znova ty lidi na tom kurtě tleskat, a, ale i netleskat. Prostě jsem je chtěla zažít, že tam bude někdo sedět a zažít znova ten Wimbledon. Takže mm, byl to pro mě obrovský cíl. Vlastně jsem se rozhodla uh, půl roku předtím, že do toho opravdu půjdu, uh, se, že se vrátím jakoby do toho Wimbledonu. A já jsem se vrátila vlastně dřív, protože mě už pak ten trénink jakoby ne, nebavil, ale už to bylo strašně dlouhý a už jsem potřebovala hrát a vyhrát nějak. No. Pro mě byl návrat k ližování po narození dcery novou výzvou, kterou jsem možná v tom sportu potřebovala. Byla to pro tebe taky nějaká výzva, prostě něco jiného? Už to nebylo vyhrát turnaj, ale bylo to vrátit se? Úplně stejně jsem to měla, jako jenom se vrátit. A jako vlastně je to hrozné, říct, jako zúčastnit se vlastně na tom turnaji a uh, už jako by vlastně neřešit, já tam prostě chci a jedu tam vyhrát. Ano, měla jsem to, když jsem nastoupala ten kurt, ale už to nebylo to nejdůležitější pro mě a pro ten můj život, ale prostě věděla jsem, že tam je ten Vincent a uh, vlastně takhle lehce se mi nikdy jako nehrálo, když jsem mi narodil Vincent a šla jsem na ten kurt, tak to byl prostě pocit, je já si jdu vlastně zahrát a konečně si to jdu jako nějakým způsobem užít, protože je to vlastně jako jedno, jestli vyhraju nebo prohraju. No ale před prvním ostrým zápasem byla dlouhá a určitě bolavá příprava. Zapochybovala si někdy v tom období, kdy si jenom trénovala před prvním turnajem, jestli to rozhodnutí bylo správné? Několikrát. Několikrát a měla jsem i jako kousek od toho, to, to, toho seknout s tím, protože to bylo strašně náročné. Já jsem si jako vybrala jako cestu takovou ještě bez, bez chůvy. Pomáhali mi moje máma a druhá babička strašně mi pomáhali. Bez nich by to vůbec jako nešlo. Ale já jsem neměla takovou tu zpětnou vazbu toho, že jak vlastně hraju, já, já nevím, já jako v tréninkách je to dobrý a v těch tréninkových zápasech je to tak jako OK, ale kdo mě, já, já vlastně nevím, to není ten ostrý zápas a to zjistím až na tom kurtě, takže ty obavy a ty, ty strachy z toho, ježiš, nebudu nějaká jako špatná, marná, nedostanu jako 6-2, 6-1, to bude úplně šílený, takže to jsem měla jako v hlavě strašně, ale já jsem věděla, že jsem jako fit, že vydržím dlouho a že, uh, že na tom kurtě jako to dám fyzicky, takže to byl pro mě jeden bod, kdy, kdy mě to jako drželo, jsem ready, jsem připravená, nevím jestli herně, ale fyzicky určitě. Tenis je hodně o koncentraci. Uh -huh. e, Neutíkaly ti třeba myšlenky k synovi během tréninku, třeba starost o něj, neměl třeba někdy rýmičku. E, bylo tam něco takového, nebo naopak si na tom kurtu odpočinula psychicky od těch běžných denodenních domácích prací a povinností? No, ze začátku to bylo právě složitý, protože Vincent byl hodně jako na mě napojený, nebo takový jako závislý hodně, takže ty odjezdy na ty tréninky byly jako s brekem a, a slzy tam byly. Takže ze to bylo jako těžký, říkám si, mám tohle zapotřebí, že on tady brečí a já si jedu zase hrát tenis, ale pak, pak se to tak jako uklidnilo a bylo to spíš naopak, že, že jsem se vlastně jako těšila, že ten čas je pro mě a že uh, že já si to jako na ten trénink jdu užít, ale někdy jsem taky měla takové jako pocity, že ty blaho, tak já mám tady dvě hodiny volného času a já ho využívám k tomu, aby jsem se mordovala a byla jsem úplně vyřízená. Ale potom to vždycky ten večer jsem si říkala, jo, dobrý trénink to byl. Jako já jsem trénovala strašně málo oproti tomu, co jsem trénovala dřív, ale mnohem kvalitnějc. Ty jsi měla syna i v hledišti během svých zápasů. Jaké to bylo? ulítával ti k němu někdy pohled a nebralo ti to právě třeba tu koncentraci, nebo to bylo naopak za odměnu? No, on tam byl občas, protože samozřejmě pak už jako nevydržel a řval po mně. Takže jsem už pak buď cégře nebo má mě říkala, už tam s ním nechoďte, protože mě ten zrak na něj prostě utíká a i ty myšlenky a já prostě to nechci. Takže uh, samozřejmě tam byl vždycky třeba na jeden gem ze začátku zápasu, ale pak věděli, že už musí jít pryč, protože to já jsem neměla ráda. Báro, pojďme do současnosti ty jsi po konci tenisové kariéry, která vlastně skončila na podzim na US Open, znova v jiném stavu. Já tě trošku podezírám, vzhledem k tomu, že to bříško je už docela vidět, že jsi musela otěhotnět snad těsně po tom turnaji, nebo měla jsi to takhle ideálně naplánované, nebo jak to teda proběhlo, prosím tě? No, naplánovaný to úplně nebylo, ale já už jsem byla těhotná vlastně na US Open, což já sama nevěděla, jsem to zjistila asi týden po tom, co skončilo US Open, takže jako jde to krásně no ale naplánovaný to nebylo. Kdyby kdybys věděla, že se byla v jiném stavu, hrála by si naprosto v pohodě, A nebo by to ovlivnilo tvůj výkon? No, jelikož mě se tohle stalo už s Vincentem, že jsem zjistila, že jsem těhotná na Australian Open a tam mě to teda ovlivňovalo hodně moc, ale bylo to prostě pro mě první dítě a nevěděla jsem, jakoby, jestli se nemůže něco stát. Teďka by to bylo asi jako jednodušší v tom, že jsem věděla, že by se nemělo nic stát. Takže asi bych to měla v hlavě, ale ne tolik jako s, my, s mým prvním synem jednoznačným vrcholem právě té tvé rozlučkové sezony byl Wimbledon, který si v deblu vyhrála něco úžasného. E, nicméně právě na US Open Markéta Vondroušová, která vyhrála Wimbledon v singlu, tak musela ze soutěže v deblu odstoupit. E, jak moc tě to mrzelo? Ty jsi se tvářila jako, že vlastně ne, protože to je sport, ale e, co se v tobě odehrávalo? Jo, tak to bylo hrozně taková blbá situace pro nás obě dvě. Ona hrála ten den ještě i singla a tam se, myslím, během toho singla se zranila. A já jsem viděla ten zápas a viděla jsem, že se s něčím trápí. A tak nějak jsem tušila, že by něco takového mohlo přijít. No a potom zápasem vám hned psala, jako by sms a dali jsme si sraz ve fitnessu, kde mi jako vlastně říkala, že jí to strašně mrzí, ale že nemůže prostě dál, že jí to fakt jako hrozně bolí. A v ten moment já, já, já to chápala a, a bylo to všechno takový jako jasný, protože ona měla před sebou i další zápas v singlu, čtvrtfinále. Ale potom samozřejmě zpětně, když jsem se na to koukala, tak mi to mrzelo, ale prostě s tím se nedalo vůbec nic dělat a jí taky. Prostě takovéhle věci se dějou a když už jakoby nastupujeme spolu, takhle jako, že v obě dvě singlistky a ona ještě měla šanci jako jít dál, daleko, tak jsem s tím do toho šla. Byla v tom určitá symbolika, že jsi vybrala nebo domluvila si se s Markétou, která byla čerstvou vymladonskou vítězkou Češkou. Bylo to strašně hezky vlastně poskládané. Hmm. <laughs> jo, jo, přesně proto jsem to tak jako bych chtěla. My už jsme spolu hráli skvěle na na Australian Open v roce 2000, myslím, o, o 17 to bylo, nebo takhle. A já jsem si říkala, proč teďka neuzavřít vlastně ten můj vlastně tenisový uh, život uh, i s vítězkou v singlu, já v deblu a zahrajem si na US Open. Takže já jsem strašně ráda, že jsme vlastně hráli ty dva zápasy a hráli jsme je skvěle uh, takhle spolu a že to takhle vyšlo, nevyšlo. <laughs> Už se ti poskládalo v hlavě, co ti bude z tenisového života nejvíc chybět. My jsme se o tom bavili chvilku tady na chodbě před začátkem mm. vysílání, že to je mm. asi takovej ten drill, ten řád, to, že je všechno vlastně poskládané. Už ti to začalo chybět? Jo, už mi to chybí, už dlouho mi to chybí, protože jsem takový člověk, já mám hrozně ráda mít jako všechno poskládané, mít tam takovou tu bolestu tu sportovní, to ty tréninky a večer vlastně být unavený, tak jako ty to znáš sama, to je hrozně hezký pocit, ale, ale teď to jako není a je to pro mě jako náročný někdy uh, mentálně i vlastně se žít uh, zžít tím novým životem ve smyslu toho, že ten život vlastně teďka úplně o mě není, což je OK, ale někdy je to, někdy je to prostě složitý a uh, někdy mám dny, se s tím prostě musím nějak prát. No. Uh, už jsi se stihla promyslet, čím tuto vlastně chybějící část života, která byla strašně dlouhá, velmi úspěšná, do budoucna nahradíš? Uh, chtěla bych strašně zkusit uh, nějakým způsobem ten triatlon, protože tam je to taky o tom, že to bolí. Jako pro radost, nebo no, závody. Jako chtěla bych závody, ale já se musím naučit nejdřív jako dobře plavat a, a dobře jezdit prostě na kole, ale uh, to by mi jako bavilo hrozně, no. Jestli jako na to mám, jestli na to mám psychicky a vlastně si nějak jako připravit i, i, i fyzicky, ale to je hrozně, času, takže já jako vůbec nevím, ale chtěla bych se vrátit zpátky jakoby do sportu, zpátky běhat a ten sport prostě ke mně patří, je to můj život, je to moje taková jako ve smyslu droga, která je pro mě hrozně důležitá i pro moji psychiku. Takže s tenisem úplně ve svém životě, budoucím životě nepočítáš ve smyslu nějakého trénování, hraní, exibic? Mm, jako trénování by mě bavilo, to neříkám, ale e, záleží by jako co a jak a, a cestování úplně jako tam nevidím. Takže mě baví dělat tenisový kempy pro malé děti, to mě baví, takže u toho zůstanu. Báro, ty jsi součástí úžasné české ženské tenisové generace Petra Kvitová, Kája Plíšková, Lucka Šafářová, Andrea Hlaváčková a další vynikající hráčky. Měla ta vnitřní česká konkurence vliv na váš prostě tenisový vývoj, nebo je to tak individuální sport, že si opravdu každá jedete to svoje a pak se někde potkáte? Spíš to druhý. Ten tenis je prostě strašně individuální, a, ale co my jsme uměli, jako my teďka ty jména, co si řekla, třeba na tom Fed Cupu, se jako spojit nějakým způsobem a jít si všichni jako pro to, co jsme chtěli a pro to, pro to vítězství v tom Fed Cupu. Měli jsme jak samozřejmě, nebo máme výborného kapitána, který prostě uměl s každou z nás jakoby mluvit. Je to výborný diplomat, protože to je samozřejmě složitý mluvit s pěti ženskými, které jsou úplně jiný, něco se jim někomu nelíbí a tak. Takže mm, jsme byli jako v, ten, v tom týdnu to byla prostě taková parta. Ty jsi zmínila právě úspěšné fedkapy, které tato parta několikrát vyhrála. Jak moc složité je na těchto turnajích upozadit své osobní ego? Protože vy jste tam byli opravdu hvězdná sestava, kdy každá z vás si mohla nárokovat to, že chce hrát singla nebo chce hrát něco, kde se cítí prostě nejlíp. A prostě najednou to nešlo. Jak moc složité situace tam nastávaly? Já vím, že nemůžeš říct úplně všechno, ale byl skutečně Peťa Pála tím diplomatem, který ohladil ty hroty. Byl, ale za mě, co jsem já hrála ty Fed tak to bylo jakoby, nebo já jsem člověk, který úplně není, nebo je týmový právě naopak, že, se, že, hrozně ráda hraju v týmu a je to jedno, jestli já budu hrát nebo ne, prostě je to takový celkově jeden tým a prostě jdeme do toho všichni spolu. Samozřejmě my, když jsme byli už v tom týmu jakoby vybraný, tak v tom týdnu on sledoval, jak kdo trénuje, jak se kdo cítí, i s náma jakoby mluvil, jestli na to cítí Týmy, nebo jsme moc nervózní nebo tak, ale ani jedna z nás prostě to nebylo, že by se jako hlásila, budu teďka hrát, protože jsme to nechali na tom Petrovi a mm, nebo on to i z nás jakoby cejtil a prostě udělal takovýhle rozhodnutí. Horší to bylo, když pak jakoby vybíral ty ten tým celkově a jednou mě řekl, že v tom se finále nebudu, si pamatuju, jsem zrovna byla v Linci a to mě to jsem jako oplakala a mrzelo mě to, ale pak když už jsme v tom týmu a ten týden jakoby se tam hraje a... Uh, on vybírá ty hráčky, které budou hrát, tak nikdy jsme tam nějakou takovouhle situaci, která byl, byla vyhrocená, že někdo hraje, někdo nehraje, prostě nebyla. Jaké to je nastupovat na velkém turnaji, třeba i už v rozhodující fázi velkého turnaje proti Češ Češce? Je to skutečně stejné, jako kdyby tam hrál kdokoliv jiný? Nebo tam takové, to, takové ty osobní ambice být nejlepší v Česku nebo porazit Češku e, jsou něčím navíc? Pro mě to bylo hrát proti Česi vždycky stejný, jako kdybych jsem hrála proti Američance. Ne, nebral, jako samozřejmě, když to bylo třeba moje jako kamarádka nebo třeba Lucka Šafářová, to bylo jako jiný, protože jsme spolu hráli jako by debla, ale, ale nějak jako jsem to neměla úplně tak vyhrocený. Prostě jsem tam vstoupila a chtěla jsem vyhrát a bylo to jedno, jestli tam prostě stojí zrovna ta Lucka, anebo jestli tam stojí nějaká Číňanka takže to třeba, že čeští novináři píšou česká jednička, která vlastně na žebříčku je nejvejš a naopak, že už češká, česká, dvojka, tak skutečně to na vás nepůsobí, že byste chtěli být tou nejlepší češkou postavenou na počítaču? No, jako asi to, co píšou, úplně na mě jako nepůsobilo. Já jsem prostě vždycky chtěla být jakoby nejlepší ze všech, že jo? Takže jestli budu jako nejlepší z Češek, nějak tohle jsem, nějak jako by v hlavě neměla, ale jestli se ptá, že tam jako rivalita, tak tam je. A, uh, ale jako je tam taky se píše, že, že, se nenávidíme a že to je prostě šílený, což je úplná jakoby blbost, respektujeme se, samozřejmě spolu nechodíme každý den na kafe nebo na večeře a tohle, ale, ale prostě se respektujeme a, a to je jako asi dostačující. Hraje se třeba v českém tenisovém prostředí na takový ten klubismus Sparta a Štvanice a prostě jo, a plzeň. A držíte trošku vlastně tu klubovou příslušnost, odkud jste třeba vzešli, protože ty a Andrea Hlaváčková jste z Plzně, mm -hmm. zase některé holky jsou pupeční šňůrou spojenou tady s některým pražským klubem? E, tak jako je to tak, protože mi na konci roku vždycky se hraje Extraliga a samozřejmě tam je to takový jako vyhrocený teďka hraje říka, Sparta proti Štvanici, což si myslím, že je fajn vůči té Extralize, že to má takovou, jako je to vyhrocený, ta atmosféra tam je, ale e, zase si na druhou stranu říkám, že by nemělo se stát a už se to ani nestává, že třeba, já nevím, štvanická, je štvanický hráč by měl mít zakázáno hrát na Spartě. To si myslím, že je úplná kravina, že bychom měli prostě jakoby hrát mezi sebou a, a, ty děti by měly hrát mezi sebou a nemělo by se řešit, kdo je odkud. Ale při té extralize samozřejmě já fandím Spartě, protože celou dobu hraju za Spartu. Tak naší extraligu by nám mohli v celém světě závidět. Baro, já se tě chci zeptat i na tu stínější stránku tenisového života. Já ji mám tady ve svých poznámkách pojmenovanou jako lesk a bída tenisového života. A mám tím na mysli především ten váš nekonečný cestovatelský život. To je asi něco, co ti nebude chybět. Vůbec. Samozřejmě ona ta sezona tenisová je strašně dlouhá. Ona prostě začíná v lednu v Australian Open a končí někdy říjen začátkem listopadu Fed Cupem, když se jako ten tým dostane. Takže ta sezona je dlouhá, je to strašně náročný na, na to cestování, na ty změny času. E, měníme pořád kontinenty, takže to mě absolutně nebude chybět a e, ono se to jako zdá na oko, jak je to krásný všechno, jak bydlíme v nádherných hotelech a hrajeme si na super turnajích. Ano, to tak jako je, ale e, je to i jako hrozně, že jsme sami často, nebo vlastně skoro celý rok, nebo jsme s lidma, kterýma, který vlastně si platíme za to, aby nám říkali, co děláme špatně, aby nás jako pozbuzovali do toho, chybí nám jako naši přátelé, naše rodina. Takže má to i takovýhle stránky, ale samozřejmě má to víc těch plusů než těch mínusů. Vaše sezóna, jak si zmínila, začíná v lednu, končí až někdy v listopadu. Měla si třeba v tom roce nějaké období, kdy ti pravidelně docházel dech, kdy už prostě člověk cítí, že, že by ta sezóna měla skončit. A nebo naopak se třeba někdy stane, že člověk chytne formu na závěr sezóny a ani neví proč. No, stává se tohle v oboje. Samozřejmě, když, když mě docházely síly, já už jsem si říkala, že už fakt jakoby nemůžu. To byl ten, ta US Open Series, to, to, jsou ty americký turnaje, US Open, to prostě ta sezona už je tak dlouhá, je to po Wimbledonu, pak je tam chvilka pauza a je Amerika, pak se ještě letí do Číny, takže tam už jako fakt člověk jako mele z posledního a už jako nemůže prostě další dlouhý let a tak. Ale já vždycky chytla nějak jako takovou tu slinu na konci toho roku, že jsem vlastně věděla, že ještě poslední tři turnaje a pak už je konec a tam vždycky jsem hrála jakoby nějakým způsobem dobře uvolněnějíc a tak jako bylo mi to v úvozovkách jakoby jedno a, a vě, stávalo se mi to docela často, takže ta konec sezóny vždycky pro mě byla taková wow, já jsem dostala znovu nějakou energii, ale pak to vždycky padlo, ten listopad už jsem jenom spala, už, už jsem nikam nechtěla jezdit. Říkala si, že jednou ze stíných stránek je to, že jste mnohdy na turnajích sami. Já jsem se právě chtěla zeptat, jak složité pro holku ženskou, vlastně už dospělou ženskou, je mít je, je vlastně vztah, který třeba chce mít a chce se už trošičku jako připravit na svoji budoucnost. Ale prostě lítat po světě a mít chlapa doma, to je, vůbec není jednoduché. Hmm. Jak vlastně to holky řeší? Některé jsou se svými trenéry, některé se svými kondičáky, ale to prostředí pro vztahy není asi úplně růžové? No vůbec, je to strašně náročný. Samozřejmě toho člověka, toho milujícího partnera, který ho máte vedle sebe, vlastně vy nemáte vůbec vedle sebe. Je to vlastně až ty poslední dva měsíce z roku, kdy můžete bejt spolu a jinak během té sezony je to tak jako na půl a je to jako teďka jsem týden pryč, ale vlastně nevím, jestli budu týden, možná to bude deset dní, možná to budou čtyři dny, tak budeš tady na mě čekat. Takže je to důležité jako mít vedle sebe partnera, který chápe ten sport, který chápe tu situaci, která je a, a uh, že on, tu, on, respektuje tu práci té ženy. No. Ale samozřejmě pak jsou jako situace i na těch turnajích, kdy, kdy, třeba s ním chcete mluvit, chcete se s ním popovídat, svěřit, nebo se zrovna prohrál a cítíte se jako fakt jako smutně, ale to nejde, protože on spí zrovna a vy máte den. Jo? Takže to jsou takové jako situace, které tam nastávaly a bylo to jako složitý a uh, tak je pak i složitý, že se třeba vrátíte po měsíci jako domů a vy máte nějaký rytmus, ten člověk má nějaký rytmus a teď vlastně se musíte znova spojit. Takže to trvá že o nějakou dobu dva až tři dny, než najedete na tu stejnou vlnu, no ale vy pak zase jedete pryč. Takže je to prostě složitý a ty vztahy jsou náročný, no, bejt, uh, když máte uh, za ženu nebo přítelkyně tenistku asi těžko budeš odpovídat za svého partnera, ale obecně, jak složité pro partnery slavných tenistek je i to, že oni jsou velmi slavnými tvářemi. To také pro té chlapy není úplně jednoduché. <laughs> no to asi není, no, ale jako jestli ten člověk nebo ten partner, jako si říkám, je normální a nějakým způsobem jako nemá ego někde v oblacích a uh, nějak tohle neřeší, tak si myslím, že by spíš to té partnerce a uh, měl přát, že, že je úspěšná, že je vidět a tak, takže uh, já to zberu jako právě z mýho úhlu pohledu i mýho partnera, že prostě já jsem tohle ani jednou nepocítila, že by nějak jako by měl, takže pro někoho to asi složitý je, ale zrovna v mém případě to tak nebylo a není. Báro, mluvila si o velké únavě na konci tenisové kariéry, na konci vlastně tenisové sezony. Jaké jsou tvé vysněné dovolené a kam míříš, když máš čas? Uh, tak teď je to trošku jiný, protože mám dítě, ale pořád uh, ráda mířím k moři nebo uh, do nějak, jako do přírody. Jsem zjistila, že prostě potřebu být v přírodě, abych načerpala energii. To jsem dřív jako ne, ne, neměla úplně. Takže uh, na hory, tak různě, mám ráda to střídat. Blíží se Vánoce ty už máš syna, který asi bude vnímat hmm. kouzlo Vánoc. Jak je chystáš? Vnímá to, moc dobře to vnímá a musím říct, že já osobně miluju Vánoce. Pro mě to je fakt jako důležitý čas a užívám si to. Je to prostě takový nostalgický a to, takže ještě mít mám syna, tak to je ve velkém. Kupovala jsem milion asi světý lek, takže už to máme všude jako pověšený na horách a to. Takže to budeme vnímat velkolepě a snad mu něco Ježíš Přinesem. A ty docela asi i ráda vaříš, že? Já jsem to no tak... zaregistrovala i někde na sociálních sítích jako zdatnou kuchařku. No, tak to bych neřekla. Já jsem právě úplně nejhorší kuchařka. Zrovna jsem to říkala příteli, že jsem prostě strašná, že neumím snad uvařit ani rejži. Ale mě to tak strašně baví. Já bych to prostě chtěla strašně umět. A furt se do toho jako hrnu, ale vždycky to pokazím. Takže jako zdatná jsem vůbec nejsem, ale baví mě to. <laughs> Prozradíš nám, kdy máš termín druhého porodu? Mám uh, začátek května. Jakou roli plánuješ jako ve vztahu ke sportu a tvým dětem? Myslíš, že je povedeš cestou sportovní kariéry, ať už tenisové nebo jiné? Určitě. Pro mě to, že budou sportovat, je jako hodně důležitá věc. A chci, aby sport byl součástí jejich života. A jestli bude hrát tenis, tak budu ráda, pomůžu mu v tom a nějak ho to i naučím. Ale jestli bude hrát fotbal, nebo to, prostě chci, aby sportoval a chci, Uh, aby zažil, co ten sport mu může i přinést, uh, takže ho k tomu budu vést. Máš třeba v hlavě, jaké jiné sporty než tenis by si svým dětem chtěla ukázat, protože ty seš velmi všestranou sportovkyní a tvoje příprava zdaleka nebyla jenom o tenisové raketě. Tak samozřejmě bych chtěla, aby se naučil dobře plavat, to si myslím, že je hodně důležitý, aby jeho baví strašně fotbal, jo? takže bych chtěla, aby nějaký, nějakým způsobem se do toho soumce prvé jako dva roky, takže jsem zjišťovala, že až ve třech berou na fotbaly. Takže to, ale plavání je pro mě důležitý a myslím si, že brazilská jiu je taky skvělý pro děti. Píšeš si Ježíškovi o nějaký dárek, ty případně máš už v hlavě nějaké novoroční přání? Uh, novoroční přání asi mám, být víc trpělivá a někam úplně jako nespěchat, protože jsem hrozně uspěchaný člověk a netrpělivý, což s dětma je strašně složitý, <laughs> takže to bych chtěla jakoby zlepšit a tak trošku jako změnit a dárek nemám zatím žádné, já mám teďka spoustu, já mám syna, to je můj dárek. Barbara Střícová byla s námi na radiožurnálu Sport a my ti moc děkujeme. Já děkuju vám. A přejeme ti, aby se ti všechno vyplnilo a hlavně, aby byli děti zdraví. Já vám přeju hlavně zdraví. Děkuju.